Poznej, obdivuj, vyzkoušej. A když to uděláš, vrátíš se domů s novými zkušenostmi z oblasti vědy, techniky i přírody a pochopíš vzájemné souvislosti. To je hlavní myšlenka interaktivního centra, které vzniklo před 5 lety v městečku Moson Maďarovár, přebudováním staré sýpky z 18. století. Je to blízko hranic 3 států, Maďarska, Slovenska a Rakouska. Ve 4 patrech zde vytvořili expozici spojenou se 4 elementy vodou, vzduchem, zemí a ohněm. Zde je každá přednáška zážitková. Ani zrcadla neukazují vždy skutečnost. Návštěvníci se cítí jako na měsíci. Reliéfy se mění pohybem rukou. Kdo sem přijde, prožije něco neskutečného. Můžeme říci, že zážitky se u nás znásobují, protože návštěvníkům nabízíme velkolepé ukázkové pokusy. Zajišťujeme je v planetáriu, ale i prostřednictvím dalších, dokonce až extrémních zkušeností. Tvůrci Futury říkají, že učit se je jednodušší, když všechny informace přijmete jako zážitky. U nás jsou všechny výstavní předměty dotykové. Takové, které návštěvníci musí stisknout, otáčet, potáhnout, dokonce musí i stavět či bourat. Aby v člověku zůstaly zážitky, je třeba věci vyzkoušet. Na této dráze závodí 2 autíčka, takže energii jim dodávají návštěvníci pohybem na stacionárních bicyklech. Jejich rychlost závisí na tom, jak rychle lidé šlapou na kolech. Nic jiného vám nezbývá, než tlačit do pedálů. Položím autíčka na dráhu a závod může začít. Když vás třeba omrzí střílec vodních pistolí, můžete na obrovském stole budovat vodní dílo, soustavu hrází a také si vyzkoušet, jaká síla vody pohání mlýnské kolo. A stále nejsme na konci vědeckých objevů. Když chce někdo poznat sílu vodního víru, může to pozorovat v tomto velkém válci. Sledujte, kde je hranice, kdy už vír stahuje předměty ke dnu. V chytrém pískovišti můžete změnit povrch za okamžik a topografické změny se i hned zobrazí. Tato mapa se obnovuje rychleji než GPS. Ve výstavním prostoru, který má 2000 čtverečních metrů, se nikdo nenudí, ani dospělí, ani děti. Při naší návštěvě objevovali centrum malé děti z nedaleké školky. Ty nejmenší velmi zaujala křivá zrcadla. Jděte dál a vše si důkladně prohlédněte. Doriko, to jsme my. Křivá zrcadla si zažertovala s těmi, kdo vstoupili do takzvaného servírovacího pokoje zázraků. Prohlédněte si tuto malou místnost, je tu spousta vtipných věcí. Zde můžete rodičům dokonce naservírovat své hlavy. Je to originální místo na fotografování. Jednou z nejzajímavějších instalací je obrovský stůl. Jde o místo pro výzkum vesmírného prostoru i s modelem, jak se přistává na měsíci. Malí návštěvníci si mohou vyzkoušet navigovat měsíčního tuláka a dostanou o něm i důležité informace. Takzvaného měsíčního tuláka vyvinul maďarský inženýr a vůbec neměl lehkou úlohu. Není jednoduché vytvořit stroj, který je schopen vydržet i v těch nejextrémnějších podmínkách. Někdy je to plus 120, jindy minus 120 stupňů Celsia a zařízení to musí ustát. Nejprve se hrou učit a pak si opravdu jen tak pohrát. Pro předškoláky zde vytvořili i dětský koutek. Je v něm pestrý dětský nábytek a velikánské stavebnicové kostky. A co se zde dětem nejvíce líbilo? Dělali jsme polostín a náš stín tam zůstal. Když jsme tam byli, přepínali jsme všemi směry světýlka. Tam, kde se nám točila hlava, tam jsme se viděli z dola i z hora.
Ve futuru se na krátký čas mohou stát dětmi i dospěláci. Starší děti zajímají například velké varhany. Jsou kopií skutečného kostelního nástroje. Rozdíl je však v tom, že vyloudit krásné tóny lze na něm i jinak. Tyto velké barevné kruhy ukazují, které obrovské klávesy je třeba podle not stisknout. Pokud byste se na klávesy postavili, můžete hrát i nohama. Rukama stisknete tyto obrovité klávesy pouze tak, že si u nich kleknete. Když to zkusíte několikrát, úspěch máte zaručen. Ve zdejší říši budoucnosti se cítí dobře zájemci o vědu a nové poznatky vůbec, ale i velcí a malí, co se přišli smysluplně a originálně pobavit.